Dobrý, děkuji za slovo. Nemám nějaký mikrofon, budu slyšet. Pozná se někde, jestli mi to nahrává? Dobře. Je, jak bylo řečeno v úvodu, tahle přednáška vznikla víceméně na objednávku, na dotaz v diskusním listu, jak připravit PDF pro tisk v profesionálních tiskárnách. Já bych teda začal tím, že oficiálně nejsem na to expert, nemám žádné vzdělání v poligrafii, ale sazbou s použitím techu se zabývám už 20 let a za tu dobu jsem se naučil komunikovat s tiskaři a s grafiky tak, abychom si vzájemně rozuměli. Zabývám se od dětství s různě proměnlivou intenzitou fotografií a jinak jsem fyzikální chemik, takže rozumím fyzice a chemii, která se odehrává při osvětu a při tiskových procesech. A protože fyzikální chemie potřebuje taky hodně matematiky a programování, tak díky tomu rozumím celkem i těm algoritmům, které se používají. Takže to, co budu říkat, je vlastně pohled na poligrafii očima fyzikálního chemika a programátora. Všichni asi vědí, že já pracuji v LaTeXu, ale protože v tomto okamžiku nejde ani tak o LaTeX, ale o to, jak připravit PDF tak, aby byl použitelný pro tisk, tak věřím, že z té mé přednášky i uživatelé Plainu a Kontextu si mohou leco z užitečného vzít. Kdysi se poukazovalo na to, že tech při sazbě láme celý odstavec naraz, takže se nemůže stát, že jeden krádek má mezery maximálně rozpálené a následující maximálně stažené, na rozdíl od komerčních systémů, které optimalizovaly krádek pořádku. To už momentálně není pravda, i ty komerční programy prošly dost výrazným vývojem, takže zde prvenství techu v tomto okamžiku už není tak výrazné, ale stále je nepřekonatelný v matematické sazbě a v automatické sazbě výstupů z různých databází. Zde samozřejmě by lidé mohli namítat, že tu automatickou sazbu dobře dělají nástroje XML, ale na druhou stranu je dobré si uvědomit, že některé procesory formátovacích objektů uvnitř používají techové algoritmy a navíc i kontext dokáže zpracovat XML. Když tady připravíme podklady pro tisk a půjdeme do tiskárny, tak zjistíme, že pracovníci DTP studií vědí, že tech existuje, tiskaři to vědí, učí se to na grafických školách, ale tím jejich povědomí o tech obvykle končí. Takže když zjistí, že PDF vytvořené v techu je to konkrétně nepoužitelné, tak řeknou, to nemůžeme zpracovat, ale nedokážou poradit. To znamená, že člověk, který se přesto rozhodne, že bude pracovat v techu a bude to dát do tiskáren, tak si musí umět se vším poradit sám. A pokud ještě navíc chce tisknout barevně, tak přichází řada dalších potíží. Na tohle právě směřoval ten dotaz na diskusním listu, na který kromě mé lakonické odpovědi nikdo jiný nezareagoval. Takže já jsem v abstraktu sliboval, že srovnám komerční a svobodný software, tím si dovolím začít. Pak řeknu něco o PostScriptu a něco o PDF, velmi stručně. A pak se budu věnovat těm důležitým částem, co jsou fonty, PDF / X,
barevný tisk, kam patří přetisk černé, a pak ukážu nějaké možnosti odstraňování problémů, a to ty, které fungují, a také ty, které nefungují. Komerční software má výhodu v tom, že pracovníci DTP studií ho znají, takže když narazím na nějaký problém, tak oni vědí, kam kliknout, a většinou to dokážou vyřešit sami. Nevýhoda je samozřejmě cena, takže když člověk si používá, chce si vysázet něco pro sebe a nechce si tím vydělávat, tak samozřejmě to trochu vyprázdnilo peněženku a uzavřenost, takže když se mi zdá, že bych potřeboval nějakou funkci, která tam není, tak u těch komerčních programů mám smůlu. Prostě to tam není a nepodívám se, jak je to uděláno, jak bych to mohl doplnit. Na druhou stranu, když už používám software pro sazbu profesionálně, že se tím chci živit, tak někdy ten komerční software může být levnější než jedna zkažená zakázka. Když se podívám na svobodný software, tak nevýhodou je to, že nemusí plně využívat všechny hardwareové možnosti. Je to dáno tím, že svobodný software většinou lidé tvoří prostě proto, že je to baví, nemají za to žádné peníze, takže ani hardware nemusí mít k dispozici a nemají to na čem vyzkoušet. Na to jsem narazil konkrétně u skeneru, když jsem chtěl porovnat, jak serverový program skenuje lépe a programy, které jsou zdarma, skenují s horší kvalitou. A po prvních dvou pokusech se svobodným programem jsem dospěl k závěru, že to funguje tak špatně, že nechci riskovat, že by to můj drahý skener zničilo. Na první pokus to teda naskenovalo pouze černý obdélník, protože program zapomněl rozsvítit lampu ve skeneru. Druhá nevýhoda je v tom, že nemusí existovat uživatelská podpora, takže když mi něco nefunguje nebo si nevím rady, tak nemám telefonní číslo, kam bych mohl zavolat. Na druhou stranu u svobodného software funguje podpora komunity uživatelů, takže často existují nějaké diskusní listy, kam uživatel může napsat, může se zeptat na řešení svého problému a velmi často se najde někdo, kdo pomůže. A na rozdíl od komerčních programů jsou multiplatformní, takže uživatelé Linuxy nemají smůlu, ty programy téměř vždy existují. Když stávám technickou podporu, tak bohužel ze své zkušenosti vím, že je to obvykle stejné, jako když bych si podal stížnost v lampárně hlavního nádraží, a týká se to jak komerčních, tak těch svobodných programů. Rozdíl je v tom, že pokud je to open source, tak protože vývojáři to dělají víceméně pro radost, tak většinou reagují. Zatímco u komerčních programů to funguje tak, jak to bylo u výběrčích daní v pohádce Pyšná princezna, kde výrobci si o uživatelích myslí, ať si stěžují, ale ať platí. Když už se stane to, že vývojář přestanul program udržovat, protože odešel z akademického prostředí, tak tím, že je program otevřený, uživatel má možnost opravit chybu sám nebo požádat zkušenějšího kamaráda, aby to opravil. A navíc vývojáři jsou otevření k diskusi, takže když člověk objeví nějakou chybu a objeví, jak ji opravit, tak ji může vývojář tomu poslat a oni ji zařadí do další verze. Takže zde open source má na rozdíl od komerčních programů dost velké výhody, i když na první pohled se to někdy nemusí zdát. Takže na základě zkušeností, kdy jsem komunikoval,
jak s komerčními firmami, tak s vývojáři open source, jsem dospěl k tomu, že je vhodné používat open source, kdykoliv je to možné, a komerční software použít, když nabízí nějakou spolehlivou funkci, která není dostupná v open source, a když cena je adekvátní očekávanému přínosu a riziku. Samozřejmě, když člověk si dělá něco jenom pro sebe, tak tam vidí cenu jako absolutní číslo a rozhodnou se jenom pro to čísla. Když už vím, že to používám pro výdělečnou činnost, tak je pro mě výhodnější zaplatit za to, že mi komerční program umožní najít chybu dříve, než to dám do tiskárny a než prostě mi vytisknou 1000 knih, všechny jsou zkažené a budu to muset zaplatit ze své kapsy. Když bych to srovnal, kdo z vás má auto, tak většina lidí se snaží jezdit tak, aby nenabourali, ale přesto si platí havarijní pojištění pro případ, že by se něco stalo, aby nemuseli všechno platit z vlastní kapsy. Takže zde to můžu také brát, jako že si platím cosi jako pojištění. Bývaly doby, kdy jako tiskový podklad nebo vstup pro osvitku se dával výhradně PostScript, nedával se PDF. PostScript je v podstatě programovací jazyk, kde jsem vybral několik možností. Těch možností je samozřejmě spousta, nebudu je vyjmenovávat. Základ, co PostScript umí, je definice vzhledu stránky. To znamená, řekne mi, kde má být jaké písmo, kde má být jaká grafika. Umožní definovat rozměry stránky. Když to dávám na osvit, tak pomocí operátoru PostScriptu si určím orientaci stránky na offsetovém filmu, tak abych šířku toho filmu využil co nejlépe. Umožní mi nastavit hustotu a úhel rastru, umožní mi nastavit algoritmus rastrování, mohu nastavit přenosové funkce a když určuju barevnost, tak můžu buď dávat separovaný PostScript, kde už mám čtyři pláty rozdělené, anebo můžu použít kompozitní barvy, protože osvitka si ty separace udělá sama. A těch funkcí by se našlo ještě více. Je to dosti závisé na hardwareu, takže četl jsem v materiálech firmy Citex, že oni vymysleli lepší tvar bodů, proto mají jinak volené úhly rastru a jinak algoritmy rastrování, takže osvětka ignoruje to, co si člověk v tom poskytovém souboru nastaví a dělá si to po svém, protože výrobce tvrdí, že to dovedou lépe. Problém je v tom, že tady jsou v podstatě hardwareově závislé parametry a když půjdu do DTP studia a zeptám se, jak to mám nastavit, protože v době, kdy ještě nebyly dostatečně hodně rozšířené vektorové fonty a generace s metafontem, tak metafont vlastně obsahoval hromadu módů pro různé osvětové jednotky a když to nebylo zrovna pro tu osvětovou jednotku, kterou měli v daném studiu, tak stačilo získat nějaké technické údaje a člověk si v zásadě ten soubor pro metafont mohl vyrobit sám. Jenže moje zkušenost byla taková, že když jsem se zeptal obsluhy osvitky v DTP studiu, tak oni řekli, no tak když se otevřete PageMaker nebo nějaký takový program, tak tam se prostě tohle nakliká a ono to funguje. To samozřejmě mi pro metafont není k ničemu a když jsem chtěl vidět nějaký technický údaje, tak taky to my nevíme. A když jsem se chtěl půjčit manuály s tím, že určitě někde na poslední stránce budou technické informace o osvitce, tak mi řekli, no to tu možná někde je, ale nevíme kde. Takže pak samozřejmě ještě zbývá možnost,
že já si to do postscriptu nenastavím a řeknu jim zhruba představu, co od té osvědky chci, a oni to tam dovedou naklikat a ku podivu to celkem většinou fungovalo. PDF byl vytvořen zejména s ohledem na rychlost zobrazení, takže na rozdíl od postscriptu není možno nadefinovat vlastní operátory, tedy není tam nic jako makra. Obvykle tam není obsah závisí na hardwareu, on se tam někdy dá vnutit, ale myslím si, že to nikdo nikdy nedělá, až na svýmko nějakých speciálních případů. A s osvětovou jednotkou funguje způsobem, kterému obsluha rozumí. Takže jsem schopen se domluvit s člověkem z DTP studia a on to nastaví tak, jak já si to představuju. To znamená, já se nestarám o hardware, napíšu do objednávky několik základních údajů a obsluha u osvitky nebo u digitálních strojů to nastaví dobře. Když vytvářím, jak už teda PDF nebo postscript, tak v podstatě specifikace postscriptu říká, že každý postscriptový RIP má 35 identických základních fontů. Pro PDF se tvrdí, že má 14 identických základních fontů. Ze zkušenosti jsem se ověřil, taky mě to stálo nějaké peníze, že tato tvrzení jsou nepravdivá, protože v různých zařízeních se pod stejnými názvy vyskytují jiné fonty s jinou kresbou znaků, a to někdy i s hodně odlišnou metrikou, takže pokud byl zaveden Times pomocí virtuálního fontu, kde díky virtuálnímu fontu se přidává diakritika, tak třeba, když jsem dal takhle velké Č, tak v Acrobat Readeru 3 a v Acrobat Readeru 5 jsem viděl velké Č, v Acrobat Readeru 4 jsem viděl C a ten háček byl posunut od skry písmena doprava. Když jsem jednou omylem takovýhle postscript dal na osvitku, tak tam taky byly jiný Times, ale tam to bylo posunuto jenom asi o 3 body, takže to nevypadalo tak zrůdně, ale prostě bylo to špatně. Bohužel teda, jak jsem říkal, týká se to fontu Times Roman, týká se to fontu Helvetica, takže v zásadě není možno spolehnout se na nic. A to, co vidíte úplně dole, člověk by si řekl, že pod tímto názvem prostě bude T s háčkem a D s háčkem, což v některých fontech vypadá tak, jak by mělo, a v některých fontech to vypadá tak, jako bychom to psali na starém mechanickém psacím stroji. Takže když si člověk myslí, že pomocí takového kodovacího vektoru zavede správně písmena s českou diakritikou a nezavede font, o kterém ví, že to tak je, může se dočkat velmi nemilých překvapení. Znamená to, že tedy všechny fonty, ať už to vkládám do postscriptu nebo do PDF, musím vložit. Stačí, když se vloží podmnožina, tak ta je používána. Pro jistotu bych se tam, než ten soubor pustím z ruky, měl bych se to zkontrolovat. Takže vpravo nahoře vidíte, jak vypadá kontrola v Acrobat Readeru. Mnoho uživatelů Linuxu nemá rádo Acrobat Reader, protože nemá úplně volnou licenci. Pro ně existuje program PDF Fonts z příkazového tátku. Takže důležité je tadyhle vidět pod EMB, že fonty jsou skutečně vloženy.
Jestli je tam celý, nebo je to podmnožina, to už není velký rozdíl. Důležité je, aby opravdu byly vloženy. Proč tu mám XPDF a Popper? To je proto, že XPDF je software, který se dá stáhnout samostatně, ale není plně integrován do Linuxových distribucí a uživatelé, kteří jsou příliš paranoidní, tak mají strach, že by se tím mohli v principu někde zavést nějaké bezpečnostní díry. Takže existuje knihovna Popler, která v podstatě vychází z XPDF a je lépe integrována do Linuxových distribucí, ale v zásadě to též. Jde jenom o to, jak je to zahrnuto do Linuxu. Pokud jde o ty základní fonty, tak samozřejmě, když to bude originál od Adobe, tak se dá očekávat, že to bude font s vysokou kvalitou, takže je lepší nevkládat tam ty fonty, které jsou od URV a které jsou v techových distribucích nebo GoScriptu a které asi nebudou tak krásné. Takže je možno přepínat. Prostě existují dva mapovací soubory. Jeden tam ty fonty vkládá, ty, které jsou v techu, tedy v současné době od URV, jeden je tam nevkládá. Nevím, jak je to řešeno v Miktechu. TechLive to může řešit speciálně pro DVPS a speciálně pro PDF Tech. Od roku 2012 oba parametry jsou defaultně nastaveny na true. Uživatel si s tím může následně udělat, co chce. V současné době je diakritika řešena pomocí virtuálních fontů. Jak to funguje špatně, to ukazoval Petr Olšák v minulé přednášce pro češtinu. A protože je to řešeno pomocí virtuálních fontů, tak se vlastně do souboru vkládají jenom RAW fonty, tedy ty, které jsou označeny jako 8R. Nový CS Tech bude diakritiku řešit vlastně kodovacím vektorem. To znamená, že pokud se chci rozhodovat, jestli font bude nebo nebude vložen, musí se to dít ještě pro další fonty. S Karlem Berrym je dohodnuto, že tyto parametry budou fungovat transparentně i pro fonty v novém CS Techu. Jak to řeší Miktech, znovu opakuju, nevím, bylo by dobré, aby se to řešilo taky transparentně, ale nejsem uživatel Windows, nevím, jak je to tam řešeno. Chci tedy připomenout, že může nastat problém u znaků DIL a TIL. A říkám to proto, že nejde nám o tisk na vlastní tiskárně, kterou mám vedle počítače na stole, ale o výstup na zařízení, které není pod mou kontrolou. Navíc, jak jsem byl upozorněn, když jsem se bavil s lidmi z DTP Studia před lety, na rozdíl od obyčejné tiskárny, kde je to v nějaké EPROMce, v těch osvětových jednotkách, je obvykle disk a ty rezidentní fonty se tam nahrávají. Když tam někdo pošle nějakou zakázku a udělá v ní nějakou chybu, bude tam vadný postscriptový soubor, tak se může stát, že jeho font Times, který je úplně jiný, se nahraje do té osvitky a zůstane tam. Takže já si mohu třeba vyzkoušet na jedné stránce, že ten Times, který v DTP studiu mají, je ten, který se mi líbí a že tudíž ho nemusím vkládat, protože tam opravdu kvalitní Times od Adobe, kde má všechny znaky správně. Pak teda vyrobím finální soubor, který chci nasvítit,
Mezitím tam někdo přede mnou dá vadný postscriptový soubor, nikdo si toho nevšimne a já budu mít tlustou knihu nasvícenou naprosto nesmyslným fontem. Takže bohužel byl jsem upozorněn lidmi z DTP studia, že toto se občas stává, když tam někdo ty fonty nevloží. Stává se, občas se na to ptají lidi na nejrůznějších diskusních listech, že mají v mapovacích souborech vloženo, mají tam napsáno, že fonty se mají vložit, a když pak soubor někam odnesou a kontroluje se to, tak se ukáže, že fonty vloženy nejsou. Ono je to tím, že tam mají obrázky vkládané jako EPS, které pocházejí z nějakých jiných programů, a jiné programy často tam napíšou jenom odkaz na font, ale ten font tam fyzicky vložen není. A DVPS, když načítá EPS, tak on sám od sebe nenačte ten font, který tam chybí. Ano, musí se dělat další operace, další, na co se lidé stěžovali, že vlastně Gnuplot jim použil font Helvetica, oni měli text taky v Helvetice a přesto jim tam něco chybělo, a je to tím, že právě vkládali podmnožinu a v těch epsech byly znaky, které v té podmnožině v textu nebyly, takže tady je možno vypnout vkládání podmnožin, nechat vložit celý font a bude to v pořádku. Jiná možnost, tak jak si s tím poradit, když jsem smířen s tím, že se použijí GoScriptové fonty a ne teda Helvetica od Adobe, tak já vlastně ten postscriptový soubor můžu pomocí Appstup PDF převést na PDF, tím mi tam GoScript fyzicky vloží fonty od URV, a když já to nechci zpracovat PDF techem, ale chci se vrátit na DVPS, tak to zase můžu programem PDFPS vrátit zpátky na EPS a ty fonty už tam zůstanou vloženy. Já teda používám řešení třeba dokumentů, jsou obrázky, které obsahují teda nějaký fonty. Já nechci na to zapomínat takhle, tak si dám do techového zdrojáku, aby DVPS vložil PF Ačko toho fontu jako přímo, čili když to pak zdvipsuju, tak DVPS to tam automaticky hned vloží a jo. Jenom zkontroluju potom u toho poskytného PDFka, že teda všechny fonty jsou vložený a nemusím na tom myslet a prostě dám do zdrojáku techovýho prostě jeden řádek, aby vložil tohle. Jo, to je to jeden special. A zase musí se myslet na to, že se nesmí zapomenout. No tak ho tam prostě jo. Jednou přitom udělám test, chybí tam vložený jeden řádek, přeložím a pak už tam je. Když to tam dál napíšem na půl. Já tím, že většinou používám PDF LaTeX, takže stejně tam nevkládám potom EPS, ale PDF, takže tím, že udělám tenhle krok, tak tam ty fonty mám díky GoScriptu. Tím jsme se postupně přesunuli k tomu, jaké jsou požadavky na PDF, aby se dal použít pro osvit a pro tisk na digitálních tiskárnách. Obvykle se požaduje PDF / X1A, což je ISO standard, ale víceméně tento standard je velice přísný
a je tady věcí, které není nutno dodržet a tisk stále dopadne dobře. Standard jednak požaduje PDF verze 1.3. Tato verze nepodporuje průhlednost, což je základní rys. Ono většinou nevadí, když ten PDF není 1.3, když je to novější verze, ale vadí, když je tam průhlednost. To jako dopadá velice špatně a vadí, když jsou tam nějaké dynamické objekty dělané pomocí JavaScriptu. Musí být všechny fonty vloženy. Když půjdete do dobrého DTP studia nebo do dobré tiskárny a dáte jim PDF bez vložených fontů, tak je budete muset hodně přemlouvat, aby to zpracovali a občas si nechají podepsat, že nebudete reklamovat to, že ve výsledku budou jiné fonty, než si myslíte. Barevný prostor musí být cmyk nebo grey, když teda máte černý tisk nebo jednobarevný tisk, tak se používá grey. Když potřebujete opravdu plnobarevný, tak cmyk, přičemž můžete kombinovat cmyk a grey, protože grey se pak interpretuje, jako kdyby to byla jenom černá složka. Řekl jsem jednobarevný tisk, protože není problém tisknout třeba zeleně. Udělám si normálně na osvitce černé filmy a tiskáte dostane instrukci, že tam nemá dát černou barvu, ale má tam nalít zelenou barvu a bude to tisknout zeleně. Takhle se pracuje zcela běžně. Měl by tam být vložen ICC profil, ovšem, když do PDF protisk ten ICC profil nevložíte, tak sice pak už to není podle specifikace PDF/X, ale nevadí to. Musí být definován rendering intent, zatím to berte jako cizí slovo, já se k tomu ještě vrátím, ale zase, když ho tam nevložíte, porušíte sice specifikaci, ale nevadí to. Musí být definovány boxy, tedy media box, bleed box, trim box. Když tam nejsou, nevadí to. Zatím se mi stalo, že tak oni, když to proženou svým kontrolním programem, tak to nahlásí jako chybu, ale nikdy se neskežovali, že by to kvůli tomu nemohli zpracovat. Stejně tak u PDF musí být vyplněn title a musí tam být metadata v XML. Opět, vyžadujete specifikace, ale když to tam není, není to důvod, aby soubor nebyl zpracovatelný. Já se několikrát během své přednášky zmíním o svém balíčku ZV Page Layout, protože ten jsem dělal právě proto, že při všech zakázkách opakovaně nastavuju totéž a nechtěl jsem makra jenom přepisovat ze souboru do souboru, takže to mám v balíčku, který je už v Miktechu i v TechLiveu. Když se zapnu kompatibilitu s PDFX, tak mě šlo o to, aby ty testy nehlásily chyby kvůli hloupým příčinám, které je možno snadno napravit. Ale nemám tam plnou kompatibilitu, protože je to příliš komplikované a když to projde bez některých nastavení, tak to zatím ignoruji. První, co je nastavení PDF na verzi 1.3, to funguje pro PDF LaTeX, kde na to máme primitiv. Pro DVPS a pro X DVPDFMX to sice lze udělat také,
ale na příkazovém řádku toho programu neexistuje na to žádný special, který by to poslal. A ještě je nutno připomenout, v těch vyšších verzích PDF jsou povoleny nějaké jiné komprese, jsou povoleny nějaké další objekty. Takže když já to sdělím pomocí tohoto primitivu PDF techu, tak on ví, že ty objekty z vyšších verzí nesmí použít a musí to PDF vytvářet trošku jinak. Ale když použiju přímo PDF literál a co si tam vložím, a vložím tam takhle přímo konstrukci, která ve verzi 1.3 není povolena, tak mi v tom PDF tech nějak nezabrání. Hlavně, co bude nadále napsáno, že je to verze 1.3, a když to prožene kontrolou, tak to vynadá, že to hlásí, že je to verze 1.3, ale není to verze 1.3. Když mám obrázky připraveny jako PDF a bude tam vkládat a ty obrázky budou mít vyšší verzi než 1.3, tak PDF tech s tím už samozřejmě není schopen nic udělat, ale napíše mi varování, že chci tvořit PDF verze 1.3, ale vkládám tam věci, které jsou ve vyšší verzi. Takže mohu sice nastavit verzi na 1.3, ale jsou případy, kdy to nebude spolehlivě fungovat a jsem schopen udělat soubor, který není kompatibilní s verzi 1.3. Pak Page Layout umí nadefinovat rendering intent a pokud jde o ICC profil, tak jsou dvě možnosti. Specifikace buď povoluje vložit tam jméno ICC profilu, jméno takového, který je známý, a nebo vložit celý soubor. Tak ZVPage Layout zatím neumí vložit soubor, umí vložit jenom to jméno. Umí definovat boxy jak pro PDF latex, tak pro DVPS. Já jsem to tvořil i pro Zlatech, ale teď jsem zjistil, že tam někde mám nějakou chybu, že mi to nefunguje, takže ta bude brzy opravená. A jsou tam skutečně vypočtené hodnoty, protože ZVPage Layout původně byl napsán tak, aby pohodlněji umožnil definovat rozměry stránky a dávat odkazové značky, takže z těchto informací se vypočítají rozměry všech boxů. Umí to vložit title, ale neumí to vkládat metadata v XML. Existuje balíček PDFX, který má lepší podporu, umí toho více, ale jednak závisí na HyperRef, který se používá pro řadu funkcí, a HyperRef bohužel má kolize s některými jinými balíčky, takže se může stát, že pro některé dokumenty to bude nepoužitelné. A navíc tvůrce balíčku PDFX se rozhodl, že se vždycky bude sázet na jeden rozměr papíru s jednou velikostí odkazových značek, takže ta čísla jsou tam natvrdo napsána a neexistuje k tomu rozhraní, aby se uživatel mohl měnit. Když na to mám nastaveno, tak chci zkontrolovat, jestli tam ty rozměry boxů jsou správně, takže buď program PDF info s parametrem minus box si je mohou vypsat. Vidíte, že Cropbox doplňuje PDF tech sám, MediaBox je stejný, Bleedbox a Trimbox jsou vypočteny, Artbox podle specifikace PDFX nesmí být nastaven, takže program, který hledá rozměry boxů, si tam překopíruje hodnotu z Cropboxu. Když se na to podívám Acrobat Readerem od verze 9 a novější, tak mám možnost si nechat
hranice těch boxů zobrazit. Takže media box je toto celé, na co se bude fyzicky svítit. Tady vidíte v různých ocezové značky, takže ten zelený rámeček označuje Trimbox, to je rozměr, na který to bude ve finální fázi otýznuto. A Bleedbox je o něco větší, když potřebuju tisknout naspat. Tohle je konkrétně potah knihy, takže protože je to plátno, které se bude ohybat na zadní stranu desek, tak ten Bleedbox musí být veliký. Pokud se na to dívám akrobatem, tak je to čistě jenom záležitost zobrazení. To znamená, ty rámečky, které tady jsou vidět, nejsou takto naznačeny v PDF. Takže abych to dostal sem do slajdu, jediná možnost byla otevřít si to v Akrobatu a sejmout obrazovku. Takže pokud se vám zdá oprávně, že ta písmena jsou hrbatá, tak je to právě tím, že abych tam dostal ty rámečky, tak jsem to musel sejmout z obrazovky tady v malém rozlišení. Jinak samozřejmě je v originálu to všechno vektorové. Tady mám ukázku. Já na monitoru je to, jak však vidět, tady to není vidět už skoro vůbec. Je to ukázka, kde právě tisknu na spát, takže tadyhle je spíš tušit ten rámeček. Ono jednak tím, že ten PDF je ve cmyku, tak došlo k barevnému posunu jednak při zobrazování v Akrobatu, pak ještě při snímání obrazovky, takže tady ještě na monitoru to, jak však vidět je, tady už to není vidět prakticky vůbec. Takže nezbývá vám, než mi věřit, že to tam opravdu je. Přišel jsem bohužel na jednu nepříjemnou věc, když si teda nechám nastavit tyhle boxy, udělám z toho pomocí DVPS PostScript a pak to předložím komerčnímu distilleru od Adobe, tak to skončí fatální chybou. A nevyrobí se nic. Takže zde jsou dvě možnosti. Buď teda pro konverzi z PostScriptu na PDF použít GoScript, protože tam je příslušný příkaz, který je přesně ve specifikaci od Adobe implementován správně. A když chcete použít komerční program, který bohužel má tuto chybu, tak v balíčku ZoPage Layout existuje parametr No Bboxes, který je vypne a pak je v tom výsledném PDF nebudete mít, ale bude to zpracovat i komerčním distillerem. Takhle, oni nebudou, takhle, PDF tech tam nastaví cropbox a všechny ostatní se, jo, když tam nejsou, tak se vezmou, jako že jsou shodné jako cropbox, to je defaultní chování. Teď se dostáváme k barvě, abyste se mohli prohlížet, než se dostanu k vysvětlování, tak bych tady nechal kolovat knihu, kdo byl na Techperience, tak slyšel, jak byla produkována. Použil jsem teda komerční editor XML, protože má jisté výhody. Je tam použit serverový program pro skenování, tady ten font je komerční od Adobe, jinak všechno je free software, takže z XML to bylo transformováno Saxonem, který je zdarma, a dál to bylo zpracováno Zilatechem, který je zdarma, a pro svého barev také byl použit program, který je zdarma. Já se teď dostávám ke zpracování barev a abych vlastně vysvětlil, proč se to dělá tak, jak se to dělá, tak začínám u úplných základů. V
Všichni si asi ze školy pamatujete, že barvy se dají míchat aditivně a subtraktivně. Pro aditivní míchání mám vlastně tři základní barvy, červenou, zelenou a modrou, které dávají jako kombinace žlutou a zhodou purpurou, když se smíchají všechny, tak bílou. No, podle intenzity tam může být šedá. A tak to fungují monitory. Při tisku na papíře se používá subtraktivní míchání barev. To znamená, že ty základní barvy jsou doplňkové k těmto a ty barvy se odčítají. Tak to funguje tisk. Tyhle příklady se dají udělat velice jednoduše v GIMPu, takže u toho aditivního míchání jsem vlastně udělal černé pozadí, tady jsem udělal kruh, který jsem obarvil modře, pak jsem tu vrstvu pomnožil, přebarvil jsem to na zelenou, na červenou, posunul, abych dostal tenhle tvar a je tu nastaveno míchání barev jako aditivní. Když jsem chtěl udělat subtraktivní, tak jsem v podstatě skopíroval ten soubor a jediné, co jsem udělal, že jsem tu spodní vrstvu přebarvil na bílou a tady jsem změnil způsob, že se ty barvy odčítají. Takže z toho je vidět, že opravdu toto jsou doplňkové barvy, protože když odečtu červenou od bílé, dostanu azurovou. Když chci barvy nějak měřit a chci předvídat, jaký bude výsledek, potřebuji na to mít nějaké matematické a grafické zvýraznění. Takže existuje tento barevný diagram, kde na okraji máte čisté spektrální barvy a podle toho, jak smícháte čisté spektrální barvy, si můžete zjistit, jaký bude barevný vjem a jak ho lze vyjádřit nějak matematicky. Když se podívám pro jednoduchost na monitor, tak žádný monitor není schopen vyznačovat čisté spektrální barvy, takže já jsem si je označil tady vrcholy tohoto trojúhelníku a z těchto tří barev mohu smíchat pouze to, co je uvnitř toho trojúhelníku, nikoliv to, co je vně. K tomuto rozsahu zobrazitelných barev se týká gamut a já jsem to úmyslně nakreslil tak, že střed trojúhelníku je mimo tu bílou oblast, takže v tomto případě, když smíchám ty tři základní barvy ve stejném poměru, tak nedostanu neutrálně šedou. Teď. Co je to bílá barva? Jestli je tady nějaký výtvarník, tak mi jednak řekne, že už ta otázka je špatně, protože bílá není barva, ale je to nejsvětlejší z šedých tónů. Ale já jsem si připravil ukázku, nevím, jestli to bude fungovat. Je tahle kniha bílá? On to úplně to nefunguje tak, jak jsem si představoval, ale vjem barvy záleží na tom, pod jakým světlem ji vnímáme. Lidské oko má tu vlastnost, že podle zkušenosti ví, co má být bílé a když to vidí jinak než bílé, tak si to barevné vnímání posune. Já se vrátím k tomuto obrázku. Tadyhle je křivka, jak barevně je vnímáno záření absolutně černého tělesa v závislosti na teplotě. Víme, že sluneční světlo podle denní doby a podle počasí se pohybuje někde od 5 do 20 tisíc, tedy zde, u té střední částky, která tady je zobrazená víceméně bílé, protože tisk nemá už lepší barevné rozlišení. Zatímco, když si vezmu starou klasickou žárovku, která už je
díky Evropské unii zakázána, tak ta má teplotu někde mezi 2 a 3 tisíci, takže vidíte, že hodně ve žluté oblasti, ale když si vezmu tady bílý papír a podívám se na něj venku, bude na něj svítit slunce, bude mít barvu někde tady a okolo bude vidět jako bílý. Když se na ně podívám pod tu starou žárovkou, kde ta teplota je tuším nějaký 2800, jestli to pamatuju dobře, tak on by vlastně měl být žlutý, ale člověk ho stejně uvidí bílý, protože mozek ví, že to má být bílé a posune si to barevné vnímání. V tom je potom celý problém barevného zobrazování, protože když chci vytisknout fotografii, tak ta vytištěná fotografie bude vnímána za jiných světelných podmínek, než za jaký byla potýzená, takže je nutno udělat jakési úpravy. Když tady začnu s barvou pracovat, tak mě zajímají barevné prostory. Ten jeden, který má tuto značku, já si teďka nevybavím, přesně ta francouzská slova, z níž to pochází, a má také značku XYZ, protože tak se označují ty souhradnice, jste viděli, to byla ta barevná podkova. Pak existují další barevné prostory, které jsou vhodné z teoretických důvodů, jednak UV2TV, pak LAB, který se používá například ve Photoshopu, a je podobný prostoru HSV nebo prostoru, který používá barevná televize. A pak existují barevné prostory, které už mají zcela jasnou fyzickou realizaci, to je RGB, jaký používají monitory. Ovšem, není RGB jako RGB, takže existuje standardní sRGB, pak existuje Adobe RGB, který má širší gamut, existuje White Gamut RGB, který má ještě širší gamut, pak existuje Apple RGB, protože počítače Macintosh mají jinou hodnotu alfa než počítače odvozené od statického IBM PC. A když to vezmu jako úplně přesně, tak každý skener skenuje v RGB, ale v podstatě v nějakém svém, a je nutno to převést do nějakého standardního, aby s kým bylo možno pracovat. A když se podíváte na monitory, na ty levnější, tak v podstatě každý má taky svůj RGB. A když pustíte stejný obrázek do různých monitorů, tak to na různých monitorech, zejména na těch levnějších, dopadne různě. Podobné je to s prostorem cmyk, protisk. Mám tady vyjmenováno několik, je ještě celá tada. Může se vám stát, že dostanete obrázek, no, postřednou PDF, který už ve cmyku je připraven pro tisk na amerických tiskových strojích. Vy to pustíte do evropského tiskového stroje, který počítá s jiným papírem, s jinými tiskovými barvami. Ono to na pohled vypadá stejně, ale ten obrázek dopadne dost často naprosto hrozně. Ještě bych se tady zmínil o prostoru UVV, když totiž chcete zjistit, jak moc odlišně vnímá lidské oko různé barevné odstíny, tak nemůžete na to používat prostor RGB, protože numericky stejná hodnota rozdílu neznamená stejnou odlišnost vnímání člověkem, ale prostor UV2TV je dělán tak, aby numerická hodnota rozdílu byla přímo úměrná rozdílu ve vnímání lidským okem. Takže pokud chci říkat, že barva A od barvy B je
stejně vzdálená pro člověka jako barva C od barvy D, tak to musím dělat právě výhradně v prostoru UV2TV, v žádném jiném. Ale pro účely tisku tohle není zcela důležité. Když teda už mám nějaký soubor a chci ho dát na osvit, potřebuji to rozseparovat, mám to v RGB, potřebuji z toho dostat purpurovou a azurovou žlutou složku. Vím, že jsou to doplňkové složky, když se označím ty barvy, jakože je počítám od 0 do 1, tak si řeknu dobře, tak to takhle odečtu a je hotovo. To ovšem v praxi použitelné není, jednak proto, že lidské vnímání není lineární, navíc skutečná barviva absorbují i v jiných vlnových délkách, takže závislosti jsou značně nelineární. Navíc, když zkombinuju tyto tři složky ve svém množství, tak teoreticky bych měl dostat neutrálně šedou, to ovšem funguje pouze ve fyzice pro základní školu, ne ve skutečnosti. Obvykle dostanu hnědou, právě proto, že barviva nejsou spektrálně čistá, takže proto potřebuji černou složku. A navíc, když potřebuji tisknout něco opravdu černě, tak z technických důvodů, když to bude vytištěno jednou černou barvou, tak to bude schnout rychleji, než když budu tisknout třemi různými. Takže pro konverzi je nutno používat ICC profil. V Linuxu existuje například LittleCMS, který je zdarma a implementuje to správně. V podstatě ICC profil je soubor, ve kterém je několik interpolačních tabulek, takže ta konverze je triviální. A teď se dostáváme k tomu, co se vám slíbil na začátku, a to k tomu, co je rendering intent. Když jsem ukazoval o několik slajdů dříve gamut, tak v podstatě gamut tiskáren je menší než gamut monitorů. Když já tady mám obrázek na monitoru v RGB a chci z něj udělat tiskový obrázek cmykový, tak musím nějak rozhodnout, co udělám s těmi barvami, které jsou v gamutu RGB, ale nejsou v tom cmykovém prostoru. A to právě určuje rendering intent, kde mám čtyři možnosti. První relativní kolorimetrický, já jsem tady úmyslně nechal anglické názvy, protože jsem nenašel česky psaný dokument. Ten v podstatě barvy, které jsou uvnitř cílové gamutu, zachová a barvy, které jsou mimo, tak nahradí tím nejbližším na okraji, což má problém v tom, že to může vést k posterizaci, zejména u barvy oblohy, protože vlastně mnoho barev z toho zdroje je mapováno na jednu barvu. Proto je v mnoha aplikací výhodnější perceptuální, kdy vlastně ten zdrojový gamut je napřed mírně zkomprimován, tak aby po té kompresi se téměř vešel do toho cílového gamutu. Tím nemám riziko posterizace, ale vede to ke ztrátě sytosti. A není nikde řečeno, že se musí komprimovat celý gamut. Když budu mít chytřejší systém na správu barev, tak on si dokáže zjistit, jaké barvy jsou v tom zdrojovém obrázku použity a stlačí to jenom tak, aby se do toho cílového gamutu dostaly ty barvy, které se opravdu používají. Absolutní kolorimetrický funguje podobně jako ten relativní, ale nemá tam korekci na barvu zdroje, tedy na bílou barvu papíru, tedy na to, co jsem vám tady ukazoval, na barvu papíru, na barvu světla, to znamená, že vede k barevnému posunu při vnímání. A pak je saturační, který obchází ztrátě sytosti tím, že pozmění trochu barvu,
protože když pozměním barvu, mohu najít jinou barvu, která je na okraji gamutu, ale je blíže. To ovšem vede k tomu, že se změní barevnost a hodí se to na nějaké grafy, protože jestli mám křivku na grafu červenou nebo trošku do fialovou, to obvykle nevadí, ale když udělám fotku ulice a dopravní značky nebudou červené, ale fialové, tak to vadit bude. Takže je nutné při konverzi z RGB do smyku si dát pozor i nejen na to, aby se použil správný barevný profil, ale i na to, aby se použil správný rendering intent. Dole vidíte odkaz, kde jsou užitečné informace. A je tam zmíněno, že pokud se týká právě této záležitosti, tak mnoho informací na webu je psáno špatně. Já jsem říkal, že RGB se v PDF protisk použít nesmí. Ona to není tak úplně pravda, ono se použít smí, ale za předpokladu, že všechny RGB obrázky mají vložen ICC profil, aby software věděl, v jakém RGB to je, musí být vložen ICC profil cílové zařízení a musí být vložen rendering intent. Tady vidíte už jeden problém, když budete kombinovat fotografie, kde potřebujete perceptuální intent a čárovou grafiku, kde potřebujete saturační, tak máte problém, protože ten intent tam může být vložen pouze jeden. Takže některé obrázky budou skonvertovány špatně a v některých DTP studiích mají strach, že by lidé reklamovali špatnou barevnost, takže tuto konverzi mají vypnutou, odmítnou ji zapnout a řeknou, skonvertujte si to sami a chceme pouze všechno ve cmyku. Když si připravuju PDF pro barevný tisk, tak samozřejmě bych se to chtěl zkontrolovat, že to dopadne dobře, ale mnoho lidí už narazilo na to, že na různých zařízeních, na různých monitorech je to vidět různě a dokonce na stejném počítači se stejným monitorem, když se nabootovala Linux a v Acrobat Readeru se ten soubor otevřel, tak měl jinou barvu, než když se na stejném počítači nabootovali Windows a Windowsovým Acrobat Readerem se zobrazil stejný soubor na stejném monitoru a s tím monitorem nikdo nemanipuloval, takže byl nastaven stejně. Ono je to tím, že tam probíhají různé konverze. Jednak, když už to mám připraveno pro tisk, tak ten barevný obrázek je ve cmyku, takže se napřed musí převést do RGB, pak a obvykle do nějakého standardního, což bývá sRGB, pak se to musí převést do RGB prostoru monitoru, což může probíhat na různých úrovních. Jednak tu konverzi ze smyku dělá program, kterým to prohlížím, a konverze z sRGB do RGB monitoru může dělat grafika operačního systému, může to dělat ovladač grafické karty, může to dělat hardware monitoru, což dělají profesionální monitory EIZO. Když vezmu tyhle dvě první možnosti, tak na Macu a ve Windows podpora celkem slušná existuje. Dokonce je možno do ovladače grafické karty nahrát ICC profil přímo konkrétního monitoru, když tam mám sadu na jeho kalibraci.
což v Linuxu zatím moc nejde. Když tuto konverzi bude dělat hardware monitoru u EIZO, tak tím, že se to dělá opravdu v hardwareu a kalibrační sonda je součástí toho monitoru, tak pak je jedno, jaký máte operační systém, bude to chodit i v Linuxu, ale ty ceny začínají na 60 tisících. Takže když teda si vezmu stejný soubor, stejný monitor a podívám se na to jednou Acrobat Reader ve Windows a jednou v Linuxu, tak právě proto, že je tam mnoho věcí, které jsou na těch systémech odlišně, není divu, že to bude fungovat různě. A vidím, že musím trochu zrychlit. Tady je víceméně systém, jak pracovat, když nemám drahý hardware. V podstatě jde o to, že mám tabulku vytěžkovanou na skalibrované tiskárně a mám to v počítači. Takže vždy nastavím monitor tak, aby na obrazovce to vypadalo stejně jako ta vytěžkovaná verze. A pak vím, že když to podávám v RGB a použiju správný ICC profil, tak v tisku to dopadne taky dobře. Já jsem tady jenom ukázal jednu standardní tabulku a protože mi utíká čas, tak ji přeskočím. Důležité je vědět, že některé programy, když produkují grafiku, tak vám vyrobí obrázek, který vypadá jako černobílý, ale on není, on je v RGB, akorát, že ty složky mají stejnou hodnotu, což když si vytisknete na své tiskárně, tak tiskárna si s tím poradí a převede to do bude. Když se to dá na osvit, tak to většinou dopadne velmi špatně a výsledek je zcela nepoužitelný. Když se domluvíte s obsluhou, tak oni jsou schopni tu konverzi také zapnout a funguje dobře. Bych chtěl upozornit, že tech v podstatě nativně barvu nepodporuje. Používá se buď special nebo primitivy PDF techu, které ty možnosti rozšiřují. A všechny programy z techové světa nemusí podporovat color stack, takže zejména na hranici stránek se může něco pokazit. Mně se stalo před dvěma týdny, že jsem měl takto udělaný zelený text ve slajdu, který se mi nevyšel na stránku, zlomil se a dopadlo to tak, že na té první stránce to zelené nabylo a na té druhé bylo. Bohužel se mi to teď už nikdy nepochtělo reprodukovat. Já jsem si ten poškozený soubor neschoval, takže nevím, co na té stránce bylo jinak, že to na ní nefungovalo. Takže je dobré si dávat pozor na to, že na hranici stran nemusí vždycky barva fungovat dobře. Když tisknete barevně, tak se to dělá pomocí rastru. Já tady takhle jsem tady udělal 4 sady stejných ukázek, pošlete si takhle, jak to může kontrolovat více lidí. Liší se to nejenom barvou, ale i úhlem, protože bylo zjištěno, že nejlepší krytí a nejlepší optický věm dává rastr s úhlem 45 stupňů, proto je použit pro černou barvu. Nejhorší dává rastr s nulovým úhlem a protože žlutá není pro optický věm tolik důležitá, tak se používá pro žlutou barvu a tady jsou úhly 22,5 a 67,5. Tak když se to dáte přes sebe, tak vidíte ve zvětšeném měřítku, jak rastr funguje. A
v takovémto rastru vlastně dostanete čtyři barevné separace. Separovaný postklip se teďka už vyžaduje velmi zřídka, protože osvitky si to dělají sami. A když necháte něco vyrastrovat, tak ta vyrastrovaná stránka je napřed postupně vytvářena v paměti a když je celá, tak se celá pošle do výstupního zařízení. To znamená, že když rastruji nějaký objekt, tak vlastně to, co už na té stránce je, se přepíše tím objektem. Díky tomu já vlastně mohu tisknout bíle na černou plochu, protože napřed byl vložen ten obrázek, pak se vkládal bílý text a ten bílý text si ten objekt pod sebou vymazal. Můžu psát černě na světlý text, jenže je v tom jeden rozdíl. Tady v podstatě tisknu bíle na téměř černou plochu, takže budu tam mít tu černý plát, do kterého budou vyžrána bílá písmena, a protože je to téměř černá plocha, tak ty ostatní separace budou prakticky bílé a nic ošklivého se mi tam neděje. Když to udělám takhle, tak tady vlastně ve všech třech dalších barvách budou vyžrána tato písmena bílé, a protože soutisk nikdy není absolutně přesný, tak se tam mohou objevit nežádoucí barevné kontury, které vadí zejména u písma a u tenkých linek. To se dá řešit tím, že se používá přetisk černé, kdy já vlastně nenechám v těch dalších separacích ta bílá písmena vyžrat. Ono se dá řešit různými způsoby. Já to ještě nechám to. Když si vezmu tuto knihu, tak jo, tady vlastně jsou další ukázky, kde přetisk černé je vhodný. Když si vezmu tuto knihu, tak tady se to dá vlastně obejít, protože já nemusím tisknout černě, já si vytisknu barvou, která obsahuje černou i žlutou složku, takže pak ta žlutá se mi pod tím nevyžere. Tady už je to horší, protože tisknu černě přes barevný přechod, takže na vektorové úrovni by to takhle udělat nešlo vůbec a místo linky vkládat bitmapu je zvěrstvo. On tady sice na těch knihách není nic moc vidět, ale já to pošlu. Takže na řešení existuje parametr, který toto umožní. Musí být jak ta podkladová barva, tak ta horní, kterou se tiskne, definována v prostoru cmyk. A musí se zapnout ten parametr, který způsobí, že pokud hodnota složky v tom horním objektu je nulová, tak se ta hodnota na již vyrastrované stránce nemění. Pokud je nenulová, tak se přepíše. A protože černá je 0,0,0,1, tak v těchto třech složkách zůstane to, co tam bylo dříve, a doplní se pouze černá. Ono někdy to nemusí fungovat tak, jak by si člověk předpokládal. Když chci vytisknout žlutý text na černé a nechám tam zapnutý přetisk, tak to dopadne takhle. Je to proto, že přetisk se dá zapnout pro libovolnou barvu, nejenom pro černou. A RIP se o to postará. Prostě si řekne, je tam žlutá, má se tisknout na černé, není nutno to do té černé vyžrat bílé. Bohužel, když pak to jde na offsetový tisk, tak se žlutá tiskne dříve než černá, takže to dopadne tak, že se vytiskne žlutý text a přes něj se dá ten černý obdélník, který uvidíte to, co je vpravo. Ale dokud se na to díváte jenom na monitoru, tak tam uvidíte to, co jste chtěli mít. Ten problém najdete, až když je to vytištěno. Pak se vám může stát,
že si teda zapnete přetisk černé, víte, že tam chcete mít opravdu černou a při kontrole si uvědomíte, že to nefunguje. On je to proto, že v LaTeXovém balíčku je Color Black implementováno tak, že se nastaví v PostScriptu jako 0 set gray v PDF takto. Ono to takhle vyplývá i z doporučení od Adobe, že takhle se má černá barva dělat, protože to zabírá méně bajtů v těch definicích. Ale, jak jsem říkal, funkčnost vyžaduje, aby obě barvy byly definované ve smyku, takže přetisk černé může fungovat pouze tehdy, když ta černá je definována takhle. Existuje na to balíček Overprint, který nemá volnou licenci, ale na internetu se dá najít a je stěšen pouze pro DVPS a pro PDF tech. V balíčku z Page Layout je to uděláno, takže to funguje pro DVPS, PDF tech i pro ZTech. A protože, jak jsem ukázal, při neopatrném použití to může napáchat více škody než užitku, tak defaultně je to vypnuté. Když chcete používat přetisk, je nutno si ho explicitně zapnout a je možné si nechat zapnout předefinování standardní barev, takže když potom napíšu Color Black, tak tam nebude černá pomocí 0 set gray, ale bude tam definovaná ve smyku. Těch možností je více, to si můžete načíst v manuálu. Teď se dostávám k řešení různých problémů. Problém nastane, co se stalo u megačísla zpravodaje, kdy dostanete PDF, nemáte k tomu zdrojáky a nějak si s těmi PDF musíte poradit. Pokud máte Adobe Acrobat v profesionální verzi, nevím, jak je to u těch vyšších, u devítky byly dvě profesionální verze, přetiskovou přípravu umí až ta dražší verze, tak máte možnost nechat si PDF skonvertovat do PDF/X, ale tato funkce je poněkud problematická, poněkud hodně. Vždycky funguje vyrastrování GhostScriptem, chce to ovšem rozlišení minimální 600 dpi a pak PDF poskládat z vyrastrovaných stránek. A nebo to jsem zjistil, bohužel, až hodně dávno, že, existuje tato možnost pomocí GhostScriptu. On je to vlastně program, který PostScript přivádí na PDF. Verze 1.3 říká, že to má být maximálně 1.3, tudíž odstranit průhlednost, ale on umí taky PDF konvertovat na PDF a problém to vyřeší. Kdyby mě to napadlo tehdy, když se dělalo megačíslo, tak jsme si s panem Hálou mohli ušetřit minimálně měsíc trápení, protože když jsem to prohlal právě tím profesionálním akrobatem, tak tohle byl originál, který v tiskárně odmítli přijmout, že je to nespracovatelné a takhle to upravil komerční program od Adobe. Stejně tak, jak jsem poznamenal, stane se, že dostanete obrázky, které sice vypadají šedivé, ale jsou barevné, protože jsou v RGB se stejnými složkami. Potřebujete to nějak upravit. Když ten PostScript je složitý, tak Acrobat na to taky má funkci. A stalo se mi, že jsem dostal obrázek, v kterém byl popisek, který tam neměl být. Přestože byl autor obrázku informován, že popisky má odstranit, tak tam byly a já jsem to odstranit chtěl. Takže jsem sáhl do PostScriptu. Tím, že to bylo generováno nějakým klikacím programem, tak ten jednotřádkový popisek v PostScriptu představoval asi 200 řádků, tak abych mohl dobře odladit, co se má odstranit, tak jsem to udělal takhle. Prostě kde jsem si myslel, že začátek jsem dal tuhle závorku, kde jsem si myslel, že konec jsem dal tuto závorku a pop.
ladil jsem to tak, až jsem se trefil, až mi to ukázalo to, co tam mělo být, a nehlásilo to chyby. V podstatě tyhle závorky mi udělají proceduru a operátor POP znamená, že to vytáhne ze zásobníku. Takže ta procedura v tom poskytnutém souboru sice je, ale nic nedělá, protože se okamžitě vyhodí. Ale byl to jeden z mnoha obrázků, které vypadaly šedivě a byl v RGB, takže jsem to potom chtěl konvertovat Acrobatem až ve výsledku. Nenapadlo mě, že profesionální akrobat tuto konstrukci pochopí tak, že tento operátor je zbytečný a že při konverzi z RGB do Gray ho vyhodí, takže ten popisek, který jsem odstraňoval, se tam nakonec zase stejně objevil. Bohužel na to jsem přišel, až když bylo všechno vytištěno. Mě nenapadlo, že se něco takového může stát a že bych to měl zkontrolovat. Že na závěr bych tam připomněl, že formát PDF nabízí hodně velké množství nejrůznějších možností, ale většina z nich se nedá použít v souboru Protisk a pro osvojit, protože to nebude možno zpracovat. Svobodný software při správném použití je schopen vytvořit kvalitní podklady pro tisk. Komerční software v řadě případů pomůže, ale není to všelék a jak jsem ukázal, má často velmi závažné chyby a tím se vracím k jednomu z prvních slajdů, že komerční software má smysl kupovat, když ta odpovídá cena a když ta funkce, pro kterou si ho kupujete, je opravdu bezchybná. A na závěr zde je adresa mých webových stránek, to je vlastně jediné, co si potřebujete poznamenat, protože brzy tam budou veškeré tyto slajdy, takže pokud jste si něco nezapsali a budete se chtít na to podívat zpět, budete mít možnost. Principů vyplývajících z vnímání barev, prostě ukázána ta inherentní složitost toho problému ukázání a v tomto duchu teda ty přednášky na sebe navazovali. Já jsem tohle zatím pro sebe nepotřeboval, takže jsem to neřešil. Vím, že je to nějak řešeno v kontextu, nevím jak, a nezkoumal jsem to. Já se zeptám, tam byl změněn PDF X1A, kde jsem zahledil, že těch X verzí je plno a jak Acrobat, když kontroluje, tak nabízí Superfly PDF X3, myslím, že na to X3 teda už není tak přísné a myslím, že ho vyžaduje třeba mnoho tak, když chcete tam dát reklamu, tak to vezmou, pokud to splní PDF X3, tak jestli není nějaká podpora na
které by byly rozumným kompromisem mezi těma dvěma extrémní respektive a teda obecně. Jednak je ta rozdíl mezi PDF A a PDF X. PDF A je určen k dlouhodobé archivaci, PDF X je určen pro tisk, takže PDF X 1B má výhodu v tom, že tam právě můžou být ty spot colors, to znamená ta pátá, šestá barva a tak dále. U těch dalších já ty specifikace takhle přesně neznám, takže nevím, jak velké jsou rozdíly a čím přesně se to liší. To je otázka. Existuje program Pitstop komerční, který používá tady tiskárna na DTP studií. Oni tam šoupnou ten soubor a vypadne z toho PDF, kde je to psáno stránka po stránce a je tam napsáno, co je na které stránce špatně. A pak je tam nějaký souhrn, ono to nemusí být někde úplně průhledné, není snadné se v tom vyznat. A vzhledem k tomu, že lidé, kteří to pustí, nevědí nic o techu, tak nechteknou, v čem asi tak by mohla být příčina, prostě teknou, je to špatně. Jisté možnosti nabízí už i jenom komerční PDF, který také je schopen udělat kontrolu a je schopen řadu věcí napravit. Takže já když mám barvy, které jsou v RGB a potřebuji je mít ve cmyku, tak si pustím tuto kontrolu v komerčním Acrobatu a on mi to téměř vždy převede správně do cmyku. Jsou soubory, na kterých i ten komerční Acrobat dokáže havarovat. Bohužel jsem nenašel zatím program jako z oblasti free software, který by to také uměl. Jo, tamhle byla. Přijdou ta chyby, která jinou cestou se ani třeba nedají detekovat. Vlastní zkušenosti s oxidovým. Když se vrátím k tomhle obrázku, tak kontrolu to něco projde, jako že je to všechno správně. Když se vezmete
komerční akrobat, kde si můžete zapínat a vypínat jednotlivé barvy, takže uvidíte, že opravdu je tam správně použit přetisk, ale už vám to netekne, že se napřed tiskne žlutá a potom černá. Ano, to jsou to mega čísla dělo také. Já jsem něco musel dělat i po jednotlivých stránkách, protože jinak to nešlo. Takže šťastná cesta byla tak, že jsem ty části předestiloval do skriptu, převedl smyku v tom akrobatu a pak jsem mi složil bez problémů. A tak už se dělal ruky pod naše ani autor, ne, tak si myslím, že snad. I když teda, pak když jsem se na to díval, na ten výsledek, jsem si to tak jako, zjistil jsem, že vlastně jsem předestiloval asi jen tři z těch částí, kde ty chyby byly vidět, jednu jsem nechal. Jo, takže nebylo to úplně na 100%, ale pak nevím, proč jsem si to vyčítal, že jsem to měl udělat všechno stejně, nevím proč. Ale po žádný chybě teda nevím, kdyby tam dělal. Pak ještě, když se toho dělá takhle víc, tak ty balíčky z XPDF vlastně produkují EPS pomocí poměrně jednoduchých makér, takže je možný do toho šáhnout a prostě předefinovat i operátor set regable color, tak aby se přepočetl nějak na set smic color. Že je... Má zabudovaný operátor, který dokáže tu barvu převést, že? Takže to hodně využívá u vektorových grafiky. Takže já jsem takhle dělal nějaký konverzi, kdy jsem potřeboval změnit barvy v PDF, a ještě jsem to potřeboval dávkově, takže já v podstatě jsem vzal PDF, přetáhl jsem to do postscriptu, pak okem jsem do toho šáhnul, vyměnil jsem nějaký definice a pak jsem to přesunul zpátky do PDF. A protože to byla věc, kterou jsem dělal dávkově opakovaně, tak mi stálo za to tomu věnovat tu čtvrthodinku, abych vymyslel, jak to tam mám všechno povyměňovat. Nevím, jak se to používá teď, že už moc ne.
tiskárny, než se teda tiskne ve velkým. Takže tam pak, když je to jde celá ta cesta to technologií opravdu koncovou, no tak to je pak jistota. Mně se stalo třeba u toho, který jsem tady napousil, že to bylo nový písmo, nějaký češtěný Weidemann, a ty háčky tam byly udělány nekorektně, a to tak, že na 6CDP i tiskárně, na které se dělaly náhledy, byly normálně symetrický, ale teprve když se vyrenderovaly na, kolik se tam bylo, 2400, tak byly nesymetrický, prostě můžete se podívat do toho slovníku, že se zjistilo teda. A tam nebyly žádný barvy, nic, prostě černobílá, člověk by čekal, vložený fonty, že tam nemůže být problém, a problém byl, že se to nerenderovalo, nebo ten náhled se nedělal v tom rozlišení finálním, který byl použitý potom. Nátisk něco stojí, a když někdo má snahu snižovat cenu za každou cenu, tak prostě se nátisk nedělá a pak jsou pramení takovéhle chyby. Takže zvlášť, když se dělá nějaká drahá kniha a předpokládá se, že bude komerčně úspěšná, tak prostě nemá smysl šetřit za každou cenu a bez nátisku a bez nějakých pokusných tisků se člověk nakonec neobejde. Něco to stojí, ale člověk si musí spočítat, kdy si může dovolit riskovat a věřit, že to dopadne dobře, a kdy je lepší udělat více zkoušek a mít jistotu. Teď už vím, jak to mám do tiskárny dodat, a vím, že to dopadne dobře. Třeba ten nápis se musí dělat celá knižka, že aby se tohle vychytalo, tak tam dát nějaké obrázky nebo pár stránek. A pak se myslím, že se to ty nátisky dneska dělají už levnějším způsobem na plotrech, na barevnej, a jako na vlastně gotové tiskárnách, to je ten takový ten drahý nátisk, co se dřív dělalo, že myslím, že jsme vyčerpali